dobře vypadající, slušně oblečený, musím zajet na 5 míst, výborně platící, dostanete 600, a přesto nechtěný zákazník. Ty jsi ho zabil? Ne, zabili ho kluky a pát. Mírně řečeno. Říkal jsem, že mám pár zastávek. Říkal jsi, že půjdeš navštívit přátelé. Jsou to něčí přátelé? Kolateral. V neděli ve 20.30 na Nova Action. Parádní historka. Určitě ji povím lidem v Kuliaka a Kartagině. Bohužel. A já si vážně myslel, že jste fajn chlap. Nechci tě namíchnout, ale tohle dělat nebudu. Vozit tě někam, kde někoho vrděláš, to není moje práce. Dneska večer je.